Tatínku, prosím tě, neskákej. Nedělej mi to tak těžkým, prosím tě. Tatínku, tatínku, neskákej. Všechno bude zase v pořádku. Tvoje rodina ti pomůže. Co budeme bez tebe dělat? Ty nemáš vůbec vinu na tom, vrať se. Vy nemáte žádné tušení. Já jsem zcela bankrotoval. Peníze, které jsem si půjčil, nemohu vrátit zpátky. Tak já také nechci žít. Jdi zpátky. Zůstaň stát. Zůstaňte všichni zpátky. Hej, ne tak tvrdě. Hej, co se dneska stalo se šéfem? Půjdeme tam. Hej, co se s tebou děje? Pojď, trénuj trochu s námi. Pojď, šéfe, trénuj s námi. Tak co? Co říkáš teď? Já jsem tě porazil. To jsem udělal poprvé. O, to bylo něco. Dobrá, tak pojďte, chlapci. Nech mě prosím tě dolů. Chlapci, pomozte mi. Los, rein mit dir. Halo, tak dovnitř s tebou. Pojď sem, prosím tě. Co se děje?